Snažíme se zdokonalit. Překonáváme sami sebe. Pod údery bubnů. Pohyb ze strany na stranu. Ty se ptáš, já odpovídám. Zde je boj hrou a jedinou zbraní je pohyb. Capoeirista, když podlehneš kruhu. Co to bude teď? Reklama. Něco novýho? Dělej. Děláš si prdel? Chceš jako normální jméno nebo capoeiristický jméno? Ve světě capoeiry mám jméno Robocop. Jmenuji se Lukáš Novák. Lidi o mě říkají, že jsem capoeirista. Já jsem Tomáš Zumer a jsem z Liberce. Jmenuji se Filip Huml, narodil jsem se v Mělníku, nebo na Mělníku, jak my říkáme u nás, protože to je kopec a odtamtud pocházím ze středních Čech, teďko žiju v Hradci Králové. Jsem Karel Popovič, narozen v roce 83 v Mladé Boleslavi, trénuju capoeiru od roku 2003. No a v současné době jsem herec v divadle Drak tady u nás. Tady už jsem teďko doma, už mám trvalý bydliště i v Hradci Králové. A cítím se tady jako doma, takže východní Čechy forever. Pocházím z nejlepší rodiny, co může být. Naši mi vždycky dávali všechno, co jsem chtěl. Někdy jsem se to musel vydubat, někdy jsem se to musel vyřvat. Většinou jsem byl hodně protivnej a zlej. Já jsem byl hrozný dítě, jako jo. Ale naši se mnou měli dostatek trpělivosti. A to až takovej, že vždycky chtěli, abych dělal nějaký sport, aspoň jeden. A i v 15 letech mi dovolili odstěhovat se na střední školu sem do Hradce Královýho, takže až takhle byli hodní na mě, že mi dali úplně všechno, co jsem vždycky chtěl a potřeboval. Taková nepříjemná záležitost se mi stala v 17 letech. Otec mi umřel, nějakým způsobem musel jsem přebrat tu roli toho otce v té rodině a myslím si, že i když není to nic veselého,
všechno špatné k něčemu dobré a i tadyhle ta věc nějakým způsobem mě odpíchla k tomu dál, aby jsem byl víc samostatný a začal prostě se tadyhle s těm věcem věnovat tak, jak jsem chtěl. Nemám žádnou negativní vzpomínku nebo myšlenku na moje dětství. Já jsem si to užíval. Trénoval jsem zhruba asi rok a půl. Sám jsem nevěděl, jestli vůbec u té capoeiry zůstanu. Díky dobrému kolektivu, díky tomu, že jsme hodně jezdili, hodně jsme jezdili na ty akce, tak tohle mě u té capoeiry nějakým způsobem udrželo a teď už jenom se rozvíjím a rozvíjím. I když jsem byl línej, když přišla éra počítačů a já jsem prostě najednou chtěl být pořád na kompu a hrát nějaký hry a nechtěl jsem chodit ven, tak táta mě vždycky popadl za flígr a říkal, hele, aspoň jeden sport prostě dělat budeš. A takže já jsem vystřídal od plavání přes cyklistiku, gymnastiku, pak to judo a nějaký bojový sporty, tak jsem vystřídal z toho hrozně moc a nakonec jsem uhnízdil u té capoeiry. Příběh velmi jednoduchý. Ve svých 11 letech jsem se přidal ke skupince kamarádů, který vlastně vedl můj bratr s jedním klukem, který zkoušeli trénovat nějaký to karáčo podle filmu, podle Van Damme, Bruce Leeho, kung fu filmy, klasika, jako všichni mladí nadšenci. Ty mě k tomu přivedli a já jediný jsem u toho zůstal. Úplně první moment. To mám pocit, že jsem viděl v televizi. Mistr neznámého boje. Mistr neznámého boje. Mistr neznámého boje. Což je takový milník, takový starter vlastně pro všechny tady ve střední Evropě. A říkali jsme si, co to je, že to je zajímavý, že to je fakt jako... Myslím si, že capoeiru dělá ten, kdo má rád jako exibici, kdo se rád předvádí, protože capoeira se takhle dost prezentuje a prezentovala se i v tom filmu, i když dneska my se tomu filmu jakoby smějeme, ale na druhou stranu ho si myslím všichni uznávají, protože to byl první film, který se tomu věnoval. A byl zajímavý a nadchnul nás natolik, že jsme pak, když jsme viděli, nebo když jsem pak viděl, že najednou to někdo cvičí v té tělocvičně, tak jsem si říkal, to je ono, to se mi líbí. Ale fakt hezky, jo, ať to je rovný. Fakt to musí kluci rovně, jo. Musíte si to jako v aikidu nejdřív uklidit, pak si na tom tady je boule, kdo to dělal? Tak, ty dáme široký, jo. 30 širokých. Nedupem, nesmí to být slyšet. Úzký, jedeme kliky. Zamotej se, jak stojíš, tak se zamotej. Mealua, vai. Ginga, doš. Makado. Ginga. Musíme jít stejně, jo? Ono to pak půjde. Ginga jenom. Finta, kompáš, vai. Nemusíte to udělat, stačí se o to pokusit. Jdem, hole. Nízko a pojď dopředu. Hezky skoro. Když tak uděláš most, to nevadí, tak udělej most a jeď dál. Vůbec nevadí, pojď. A tady zase nelezu nahoru, ale rovnou z téhle pozice jdu dopředu na kabes. A teď buď to trčím takhle, nebo takhle. Pomůže vám to, abych té energii měl průchod takhle nahoru. Hele, rozhodně si nesmíte dělat nic z toho, že to prostě třeba nejde, jo. Bez toho se neposuneme. A rozmotat tím samým směrem doprava, za pravou rukou, Míro, to je ta, kterou si to, bereš nůž. Vai, pojďte.
A setkal jsem tam zvláštní partička, vím, že tam právě byl brejkař, byl tam nějaký scénický tanečník, byl tam baleťák z Národního divadla, kluk mladý, který prostě chtěl něco nového poznat. Pak tam byl folklorista, vlastně to jsem byl já. No, opravdu všichni lidi, který zajímal tanec a chtěli někdy jako něco takového nového, tak se tam sešli a začali to dělat. No. Tak na základě toho všichni jsme byli samozřejmě strašně velký profíci, všichni najednou jsme věděli, jak vypadá capoeira, co to capoeira je a s capoeirou já jsem chtěl začít jenom kvůli akrobaci a myslel jsem si, že capoeira je hlavně akrobacie. Vain, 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 I'm so vain. I think I'm part of all you. Vain, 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 I'm so vain. Well, well, vain, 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 I'm so vain. I think I'm part of all you. Vain, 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 I'm so vain. A až v Hradci, protože já jsem dělal ještě na základce nějaký to judo a když jsem přišel do Hradce, tak jsem přesedlal na aikido a jednou jsem šel zaplatit, měl jsem v ruce peníze, že jdu zaplatit na příští půl rok nebo měsíc, nebo už nevím, jak se to platilo. No a viděl jsem tam toho instruktora, toho učitele, jak zkouší makáku. Takovou tu super věc dozadu, já jsem vůbec nevěděl, co to je, ale přišlo mi to povědomí nějak z té capoeiry nebo z čeho to bylo. Tak jsem takhle ty peníze nenápadně schoval a zeptal jsem se ho, co to jako bylo a jako kde se to naučil a kde se to dá naučit. A on mě dal kontakt na Michala Prokopce, což je kamarád tady z Hradce a s ním jsem se poprvé setkal vlastně na nádraží a jeli jsme do Hořic na první trénink. Před prvním tréninkem mě tam ukázal jingu, základ úplně tak jako, že jsem nepochopil, co to je, ale zkusil jsem to a s tím jsem byl vlastně hozený do vody na trénink a bylo to super. Já jsem tenkrát byl na Damu a byl jsem v prváku, my jsme měli cirkusový ročník. A vždycky ten ročník, který se přijímal, tak byl na něco zaměřený a my jsme byli cirkusový ročník. A do toho prostě najednou jsem objevil i to aikido a pak najednou, protože mě bavila ta akrobacie, tak jsem uviděl, že v té capoeiře je hodně. Pomalinku nalejzáte, zastavíte a koukáte na ně, číháte, jako kdybyste je chtěli prostě sežrat nebo nevím co. Jo? Jdeme, najednou. A zkuste to fakt v napětí. Takže si nad tím přemýšlejte, když vám bude vadit pes, uděláme něco jiného, jo? Je to jedno. Zkuste si to sami. Je to vaše role a vy si v ní jako hledejte to nejlepší, co můžete. A hodně tam dala ta parta, který jsem se chytnul a ve který jsem vyrůstal. Zkoušeli jsme různé akrobatické prvky. Trošičku mě to mrzí, že k tomu judu prostě jsem se nevrátil, ale jako mám pořád takový nějaký ty tendence, líbí se mi to, ten sport se mi líbí, ale capoeira je teďka můj život. Začal jsem mít povědomí o tom, že vlastně v Brazílii tancují nějaký opičí tance, takže věděl jsem, že tam něco je, rozhodně jsem si myslel, že to jsou tanečky, rozhodně jsem si nemyslel, že to bude něco, co by mě mohlo bavit. A ve 22 letech jsem vlastně začal s capoeirou. U toho jsem zůstal doteďka a jsem velmi za to vděčný. Já už jsem tady říkal meštr Tabora, tak to byl pro nás takový první meštr, který nás ovlivnil tu partičku kolem hradeckých capoeiristů a hořických, řekněme. Potom vlastně záhy jsme poznali dneska už meštre Pasoku a Robocopa hlavně. A díky nim jsme začali jezdit po všech možných městech, kde se dělaly ty semináře. A vlastně díky i si myslím, že Robocop, Hobocop, to tam nedávej, aby to nebylo ze směšný. Ne, Hobocop si myslím, že má tu kvalitu, že on dokáže i skvěle zorganizovat ty věci a dokázat s těma Brazilcema fungovat, protože oni jsou jiná mentalita, to tak je. Myslím si, že díky tomu je česká základna hodně velká.
co mě k tomu nejvíc vlastně přitáhlo, tak byla asi spojení s tou hudbou. Ta hudba byla věc, která mě v životě dost chyběla a tady jsem mohl spojit prostě všechno, co jsem měl rád dohromady. V bojových uměních je to zvláštní. V okamžiku, kdy to člověk začne dělat, já si myslím, že to má hodně lidí, tak to dělá kvůli sobě, protože chtějí se třeba umět ubránit, nebo chtějí umět bojovat, nebo chtějí fakt jenom třeba exhibovat to, co ukázat to, co umějí. A tak si hodně lidí si myslím, že začíná s tím. Já jsem to vždycky chtěl vlastně umět proto, abych to mohl jako uplatnit v tom divadle, řekněme, jo. Postupem času mě na tom začalo bavit to, že vlastně ta stojka a ty různé jako jiné věci, které jsou na rukou nebo ve vzduchu nebo na zemi, že se dají dělat i trošku jinak, s takovým jiným nádechem, s tím brazilským nádechem, kdy prostě se neřeší až tak, jestli má někdo proplý špičky, spíš naopak, to někdy jako škodí, protože ta capoeira má opravdu specifický tyhle ty prvky. A je to takový, má to prostě ten brazilský styl a to se mi na tom líbilo, ty variace, no. No tak takový ty začátky, jako úplně všichni v České republice. Tady jsme začínali na videích z internetu, začínali jsme na obrázkách, sekvence, Meštre Jibimba. Nějakým způsobem jsme si to se snažili vždycky pojmout za svý, ale hlavní, co pro nás bylo, tak byla akrobacie. Troufám si říct, že v té době z akrobacie jsem měl mnohem víc věcí než teď. Je to vlastně jako takový pěkný, já jsem chtěl spoustu věcí z té akrobacie umět a chtěl jsem samozřejmě salta a takovéhle věci umět a to se mi podařilo vlastně na začátku. Moc mi to líbilo, bylo to jiný, bylo to pestrý, ta akrobacie, ta hudba, to, že se dá hrát, že se boj dá schovat trošku víc, že to není takový prvoplánový. To bylo asi to nejdůležitější. Oproti jiným tréninkům, co jsem kdy byl na gymnastice, judu, aikidu, tak tady byli úplně jiní lidi, tady byly úplně skvělá parta lidí a já jsem se tam prostě cítil úplně jak v jiném světě. A to prostě mě uchvátilo natolik, že jsem nepřestal to cvičit. No. Že prostě capoeira je hlavně o těch lidech, kteří to dělají a ne o tom sportu takovým. Když máš kolem sebe super lidi, tak pak je super capoeira.
jsem se přišel rovnou nažrat, jako. Jenom nažrat teda. To mě natáčíš nebo co? To je vůl. Hustě, tyjo. Smoke on the water. V okamžiku, kdy to dělá díl, tak zjišťuješ, že to nese něco dalšího, jak přibývají ty pásky, řekněme. To samé je v aikidu. To tak jako přichází s tím, že když už vlastně člověk dostává ten první učitelský pásek, ten modrej, že jo, u nás teda v organizaci modrej, graduáda, tak v ten okamžik musí ještě zapojit něco jiného a to je to, že se musí založit nějakou základnu, učit další lidi, učit třeba děti a v ten okamžik už jakoby má nakročeno k tomu být mistrem v tom svém oboru. A to je to důležité, že nejen to umět sám, ale umět to i předávat dál. A to je ta filozofie zase, jo, která se mi na tom líbí, že člověk jako nesmí vlastně být jenom sobecký a myslet na sebe. Prostě každý, kdo už jako se dostane vejš, tak si to musí zkusit aspoň. No samozřejmě ne každý graduádo musí mít oddíl, protože to je nesmysl, to bychom měli opravdu za chvíli jako pokrytou každou vesničku, jo. Ne jako časem, jo, ale je to tak. Ale spíš jako, že si to občas zkusí, nebo je pozvaný na nějaký seminář a tam si veme tu hodinu a ukáže, jak on učí. To se mi na tom strašně líbí, no, že vlastně musí. A tím se to, ale to jsem chtěl říct, že mě to vlastně strašně pomohlo. V okamžiku, kdy jsem začal učit, tak jsem se začal uvědomovat spoustu věcí, třeba který jsem dělal špatně, nebo který, jako, jak fungujou a jak můžou fungovat líp. A tím, že to člověk vysvětluje, buď dětem, nebo teda studentům, tak ten okamžik roste. Ty vole, ten ostrý rok, ne? Ty vole, to muselo bolet jak svině. No, další, pojďte. A hlavně, co se mi asi na tom nejvíc líbí, a to je asi můj životní styl možná, a to je to, že když se něco přihodí, tak člověk na to musí reagovat a musí si s tím umět poradit a musí si najít prostor hlavně v tom životě, stejně jako v té rodě. A na otázku musí odpovědět. Nebo může položit protiotázku. No, tak jednoduše, když na vás někdo útočí v kapuéře, tak vy buď to zakrajete, ale vlastně v ideálním případě už z toho krytu děláte rovnou protiútok. To znamená, je to neustálý pokládání si otázek a když je to ideální, když ty lidi vlastně hrajou spolu a funguje to, tak se to nikdy nezastaví. Tak se to zastaví tím, že si podají ruku a odcházejí. A nebo, když je to fight, když je to boj, tak prostě se to zastaví. No a tím pádem jeden ten člověk už nemůže na nic odpovědět, protože jeho odpovědí je, že skončil, že leží na zemi nebo že je nějakým způsobem spacifikovaný. Nesmí tady dos, tres, ale dos, tres, ještě jednou. Dos, tres. Chápeme? A takhle do kolečka, to znamená odsud tam, pak jde druhej. Dobíhám, šup, a zpátky. Jako kdybyste chtěli patou ještě seknout zpátky, jo? Někdy taková. Co tam mezi toho? Teď si dejte ruku na solár, ať jdou na břicho. A v okamžiku jdou kabesádu, tak jim tam dejte kolínko. Ať se kryjou hlavu, ať cvičíme všechny věci najednou. Monteira sledujte, Monteira, jde kabesáda, kolínko. Jen tak lehce. Já jsem nikdy nebyl nějaký velký rváč. Já mám rád,
když se jako člověk učí být chytrej, když třeba jedem nějaký boj, tak nemám rád takový ten jako za každou cenu boj. Mně se líbí, že capoeira je chytrá. Zaber. Yeso, výborný. To je jako hrát šachy, musíte mít prostě ty tahy dopředu jako vlastně vymyšlený a v okamžiku, ale kdy vám někdo zahraje něco jinak, tak musíte tu hru jako přizpůsobit. No a to je capoeira, že jo? Vlastně je to tak v životě. Je to vlastně jednoduchý. Dobíhám, stoupnu, kopnu, naskočím Vingačíva, jenom naskočím. A spousta lidí v capoeiře tohle nevidí, protože mi řeknou, jo, je to hezký, oni tancují, oni skáčou, oni zpívají, oni tleskají, oni hrajou na nástroje, to tam všechno je, to je to, co všechno nás baví, ale celý ten smysl, jak to do sebe zapadá, že vlastně život může být pěkný, i když třeba jako náročný, a nerozhodí ho to, že je nějaká překážka, že může prostě jít jinam, tak to je vlastně ta vlastně alegorie toho života je capoeira. Tak to funguje. Dále. Tak já jsem neměl žádný očekávání od toho tréninku. Já jsem nevěděl, co mě tam čeká, takže samozřejmě v televizi a na internetu jsem viděl různý saltaře, různý akrobaty a to mě uchvátilo. Tak akrobacie jsem měl už dost z gymnastiky. Já jsem chtěl spíš vidět vlastně, co to capoeira je v tom svém samotném slova smyslu. A tam mě to vysvětlilo docela názorně a dobře si myslím, takže to mě na tom uchvátilo spíš. Já jsem od capoeira od prvního tréninku nečekal nic, aby byl upřímnej. A to bylo asi nejlepší. Co je, Kubo? Tak pojď sem, Kubo, řekni mi, co je. Že my jsme si hráli a on to bral vážně. Jak si máte hrát, když jsem řekl, abyste se šli napít? Tak se omluvte se navzájem, dělejte šup. Ne, já to chci slyšet pořádně. Za co se omlouváš? Co jsi mu udělal? Za to, že jsem udělal tohle pití. Tak, ty se omluv. Promiň, Za co? já jsem tě kopal. Že jsem tě kopal. Dobrý? Na druhou stranu. Benzo, kde se dá trochu negativa. Role pra Jinga a Jinga. Každý ještě dvakrát, šup. Jeden, hop, hop, druhou nohou, tři nohy. Tak, pojď taky, šup. Oblouk, hop, a druhou nohou, kopne. Hej. Neposkakuj. Dobrý je zaměřit se na jeden bod před sebou, na zem nebo někam, tam se pořád dívat. Neposkakuj. Tak pozor, vy co nemáte pásek, dívejte se na ty před váma, oni pásky mají a umějí to, jo. Benzo, desera bás. Rovnou v té pozici. Sabia canto no pé da laranjeira. Sabia canto no pé da laranjeira. Vou tocar meu birimbau e vou jogar capoeira. Vou tocar meu birimbau e vou jogar capoeira. Tak, větší kruh, pěkný kruh, ať to je na rodu. Ať si zahrajeme všichni. Tak. La la e, la la e, la la e, la la e, la. La la e, la la e, la la e, la la e, la. Oh lele, e la la e, oh lele. La oba. Náročný ani ne, tak jako na fyzičku, spíš jako na hlavu. Já jsem vůbec nevěděl, jak dělají ty věci, které dělají. Ale s tím se setkává každý začátečník. Dneska to vidím úplně všude a všichni se procházejí tím samým. Ale to pro mě bylo asi nejhorší, že jsem polovinu věcí dělat nemohl, protože jsem prostě nevěděl, jak na to a neměl jsem na to je dělat. Nebyl jsem tak ohebnej, nebyl jsem tak zkušený, nevěděl jsem, kam dát kterou ruku, kterou nohu. Jak říkám, vážil jsem 20 kg z postelí a prostě ty ruce jsem měl dlouhý, ale hubený a ty mi překážely při samotném pohybu. Já jsem se jich dokázal stackovat sám.
byl jsem o 20 kg lehčí, to se musí nechat, ale tak to může být i věkem, jo. Ale to záhul, no. A bylo to skvělý, protože mi to jako fyzičku dodalo a myslím si, že i jako mě to trošku osvalilo. Říká se prostě, že pokud někdo je v depresi, běž cvičit capoeiru. Pokud jsi unavený, psychicky, běž cvičit capoeiru. Dopravdě capoeira si myslím, že je jeden z nejlepších léků. Čím víc jsme zkoušeli, čím víc jsme jakoby poznávali, tak tím víc mě to vtahovalo prostě do sebe a na začátku to nejvíc, co prostě jsem potřeboval, tak bylo to spojení. Bojové umění, hudba, tanec a to uvolnění. Velikánský rozdíl vlastně v té metodice tréninku, kdy vlastně všechny ty východní bojové umění strašně moc se zaměřují na vnitřní sebedisciplínu, na takovou tu kázeň, kdy opravdu je tam ten velký sensei, který stojí, všichni před ním klečej, on je řeže, oni mu za to poděkují a podobně. U té capoeiry je to daleko víc zábava, daleko víc hra. Myslím si, že to je dobrý přístup. Dobrý zkombinovat tyhle věci dohromady. Změnilo se úplně všechno. Úplně všechno od základu. Je pravda, že pro nás to bylo malinko těžší, než pro ty, kteří začínají teďka, protože ty začínají trénovat tak, jak to má být. Takže tohle to bylo to, co jsem vlastně si o tréninku sliboval. Poznat capoeiru stylu regionál, poznat capoeiru Angola, poznat lidi, se kterými můžu zahrát, poznat brazilskou náturu a kulturu. Ale ono to je takhle, jako ta capoeira pro
pro každýho znamená něco jiného. A každý si v tom najde, co chce. A tak já to nedělám kvůli tomu, abych bojoval, ale samozřejmě na druhou stranu vím, že aby to člověk mohl používat, tak na sebe musí sakra makat a musí prostě v tom mít ohromnou sílu. A nejenom fyzickou. A on musí i tu duševní prostě zvládat. On musí musí umět zachovat klid a musí vědět, co dělat v nějakých krizových situacích, kdy je k tomu boji prostě už není vyhnutí. Těžko říct, jako, jestli bereme jako bojový umění nebo capoeiru jako bojový umění, nebo jestli bereme capoeiru jako ten oddíl. Jo, to jsou takový buňky, protože když budeme brát ten oddíl, tak ten si fakt jako žije svým životem. Navzájem jsme zjistili, že si pomáháme, že ten umí jednu věc, pomůže druhýmu a navzájem si jako krom capoeiry prostě ještě fungujeme víc, že nás to jako dostalo dohromady, že jsme přátelé a dobrý přátelé. A jako capoeira třeba právě jako roda, což je prostě ten fyzický, nebo nejen fyzický, ale ten konkrétní, jakoby to gro toho bojového umění, když se hraje, když se ta capoeira dělá, tak v ten okamžik to je přesně ono to je taková země koule, ono to totiž není jenom kruh takhle, jak to vlastně všichni vidějí, že stojíme, ale ono je to koule, ta energie je v kouli, pro mě teda, a tam se to točí, a když si to vemete, tak tam je to 3D prostě, tam se to točí ve všech směrech. A funguje ta roda a zpívají lidi, no tak opravdu nic jiného neexistuje. A cokoliv ostatního v tu chvíli nemá nárok a nemá smysl a nemá šanci. Je to taková jako hezká energie, no, když se spojí. To je hezká myšlenka, protože já bych na tohle reagoval asi jedním textem z písničky. Bohužel tu písničku si nepamatuju, jak se zpívala, ale naučil nás ji právě mestr Itabora, který přijel do Hořic nás učit asi taky na měsíc. A v tom textu bylo přesně něco podobného. Jo, že, já nevím, žena mě opustila, děcka na mě zanevřeli, z práce mě propustili, o všechno jsem přišel, o barák jsem přišel, ale naštěstí mám tu capoeiru a tam mě nikdy neopustí, takže já si myslím, že v tomhle tom je ta myšlenka docela podobná, že capoeira v člověku zůstane vždycky a na pořád. Záleží, jak s ní naloží. Poznal jsem, že prostě capoeira je opravdu neoddělitelná část mého života. Já prostě capoeiru mám na prvním místě. Díky capoeiře já mám rodinu, capoeira je moje práce, díky capoeiře mám kamarády. Díky capoeiře já vlastně mám všechno, takže já capoeiře jsem velmi vděčný a rozdíl na začátku, já jsem prostě chtěl dělat capoeiru jako sport, jako všichni jiný, jako jiný sport. Teď je to pro mě vlastně můj život. Capoeira mě dala moc. Já jenom mám co vracet. Čeho se bojíte? Super otázka. Moc dobrá otázka. Samozřejmě se bojím. Vždycky mám strach, ať jsou to závody, kde opravdu se tam sejde několik desítek opravdu výborných capoeiristů a ty hry se rozehrajou takým způsobem, že opravdu jeden špatný pohyb znamená v lepším případě knockout, v horším případě cripple caru
a v nejhorším případě smrt, může se to kdykoliv stát. Brazilci velmi rádi mluví s úsměvem, ale velmi rádi potom zavírají a pro Brazilce capoeira je otázka prestiže. A my jsme jiná nátura, Sloveni jsou prostě jiný, Sloveni jsou zvyklí se postavit, držet a dotáhnout to do konce. Takže v tomhle tom, když jsem začal kombinovat tyhle dva přístupy dohromady, tak člověk si musí prostě s tím porovat. Strach má každý normální člověk, kdo nemá strach, tak buď je hloupej nebo si lže sám sobě. Čeho se bojím? Ty kráso. Bojím se toho, že se nebudu moc hejbat. Ať už to bude kotník nebo koleno nebo zápěstí, je to jedno. Prostě budu někde ofáčovaný a nebudu se moc hejbat a toho se bojím nejvíc. Takže já, i kdybych zůstal někde, nedej bože, na vozíčku nebo něco takového, tak já bych si vždycky asi musel najít způsob, jak se hýbat i s tím. Když to pojmu takového toho, co se týká capoeiry, tak tam asi není potřeba se prostě něčeho bát. To, že někdo někoho kopne, tak budiš, prostě to k tomu sportu patří, je to bojové umění a prostě stát se to může. Čeho se tak nějak trošičku bojím a je to prostě nějakým způsobem i podmíněno těma 3 věcma, který já prostě teďka jedu vlastně dohromady, je to práce, capoeira a rodina, takže by se to mohlo trošičku podepsat na tom prostě, na té rodině. To je věc, který se asi bojím. Být pořád pryč a jednou, 2krát do měsíce se ukázat o víkendu doma, to si myslím, že není úplně košer. Můžu dál? Každý má slabý místo. I ty. Slabý nohy. Hodně slabý nohy a břicho. To je doteďka vlastně největší moje slabina. Já teď tréninky opravdu mám uspůsobený tak, abych makal 70% opravdu nohy, břicho a vršek, to si jenom tak šmrdlám na tom navíc. V rodě se hlavně hraje. Tam je potřeba prostě s tím druhým vytvářet hru. Ne se s ním prát, ukazovat mu svoje slabiny nebo něco takového. Vytvářet hru, je to o tom ukázat mu třeba, hele, mám tady slabinu, ale já, aby jsem o ní věděl, aby zase na to dokázal nějakým způsobem reagovat. Ten pocit, ty první dorody, tak já jsem s tím měl trošičku problém a trošičku blok. Jo, protože vlastně poprvé, když jsem byl v rodě, tak to akorát tam byl ten Kamundongu, ten Brazilec, který mě dal přezdívku, si táborou, tam vedli tréninky a já jsem byl nahecovaný a šel jsem do té rody, ale jak jsem říkal, byl jsem papírák, takže se na mě Kamundongu vyzkoušel krásnou haštejru. Čím jsem se objevil na zemi a od té doby jsem najednou měl blok a nechtěl jsem tam chodit a vůbec jsem tam nechtěl chodit a nechtěl jsem hrát a trvalo mi strašně dlouho, trvalo mi několik měsíců, než jsem se odhodlal prostě do rody vlízt a zahrát si. Já jsem fakt dlouho tam nevlez do rody. Já si myslím, že tam jde o to jenom sebrat tu odvahu, přijít a člověk pochopí hnedka, prostě, když do toho kolektivu vstoupí, že tam není proč se stydět. Není to o tom, že hele, já neumím kopnout. Ne, je to o tom, že ty neumíš kopnout, ukážeš, cvičíš chvilku. To prostě vytrénujeme, na tom prostě budeme pracovat a člověk to sebevědomí získá. To sebevědomí získá každý. Samozřejmě zdravý sebevědomí. To mě nenapadlo. Já si myslím, že v tomhle procesu toho, když ti něco nejde a následně ti to pak jde až po nějaký kolikánty pokusu, tak to si to tělo vždycky projde nějakou, já si myslím, že to jsou 3 takový krizový momenty. Že najednou ti to jde, máš hrozně superový progres, jdeš nahoru a najednou je útlum a vůbec nic ti nejde. Ani to, co ti předtím šlo, tak ti vůbec nic nejde a máš z toho hrozně blbý pocit. A to je ten moment, kdy si většina lidí sekne a kdy to nechce dělat, ale jakmile ten moment překonáš, tak tě to tam najednou vyšvihne o hodně vejš a může dělat spoustu dalších věcí. Já jsem tyhle krize měl asi tak zatím 3, 4. Možná víc, ale to byly jen takový menší.
Co se týká teda té slabiny, tak tady v tom vlastně moje největší slabina je učit se. Jako správný kapoeirista by měl být komplexní. Tady v tom já komplexní nejsem a to je hlavně ta muzika, ty písničky, ta portugalština. V tomhle tom je podle mě mnohem těžší se vzdělávat a zdokonalovat, než v samotném pohybu a hře capoeiry. No, tak učit se, no. Capoeirista by neměl být hloupej. Ne, každý takový štěstí má. Leva é pra vadia, toca berimbau com dendê. Leva é pra vadia, toco berimbau leva é pra vadia, toca berimbau com dendê, leva é pra vadia, troco berimbau uma sintonia boa, não paremos separar, berimbau aqui me leva, e me guia pra todo lugar, leva pra vadia, toca berimbau com dendê, leva pra vadia, toco berimbau leva pra vadia, toca berimbau com dendê, leva pra vadia, toco berimbau leva pra vadia, toca berimbau com dendê, leva pra vadia, toco berimbau uma sintonia boa, não paremos separar, berimbau aqui me leva, e me guia pra todo lugar, leva pra vadia, toca berimbau com dendê, leva pra vadia, toco berimbau